Čau, tady Sumec. V dnešním tréninku si vyzkoušíme tři zajímavé pohyby, které se dají jednoduše naučit. Tak jdeme na to. Začneme tím, že doběhneme na spot, kde je zábradlí. Zkusí najít takové zábradlí, aby si měl dostatečnou mezeru uprostřed. Na místě se ještě trošku zahřejeme, třeba nějakým během nebo poskoky. Určitě nezapomeňte na mobilizaci celého těla, budeme to potřebovat. Tak jo, pokud jsi zahřatý a rozhýbaný, tak můžeme jít na to. Prvním úkolem je zopakovat si nějaké vauty, spiny nebo nějaké pohyby, které umíš a máš rád. Stačí jich fakt třeba 10. První pohyb je prostrčení a vracení nohou pod zábradlí. Zde je důležité mít zpevněné tělo a mít těžiště na druhé straně zábradlí. Je to lehčí prvek, takže ti určitě půjde hned po pár pokusech. Dalším trošku těžším prvkem je taková otočka v otvoru zábradlí. Tady doporučuji začít lehčí variantou, a to, že si na vrchní tyč dám i loket. Když zvládnete párkrát s loktem, tak vyzkoušejte bez něj. Tenhle prvek je o hodně zpevněném těle, takže musíš zpevnit hlavně břicho a ruce. Ještě dodatek, čím užší máte tu díru mezi zábradlími, tak tím těžší to bude, takže si zkuste když tak najít něco širšího, pokud máte možnost. Dnešním a taky možná nejtěžším z dnešních pohybů je něco jako kick the moon, ale s asistencí ruky. Najdi si nějakou překážku, kterou máš do výšky pasu. Nejlepší překážkou na to je nějaký sloupek, zítka nebo hodně šikmý strom. Začneme zlehka, a tu s vaultem lazy, který se snažíme udělat co nejvíce na kraji překážky. Postupně se snažím dávat druhou ruku z překážky. Jakmile se ruka už nedotýká, využijí ke švihu společně s nohou. Hlavou se snažím koukat přes rameno. Tak, a pokud jste se dostali až zde, k tady tomuhle provedení, tak stačí opakovat. Tak nohou a rukou, kterou kopu a švihám, se snažím do nich dát dost energie na to, aby mě to vyhodilo dost nahoru. No nic, trénink máme za sebou, doběhněte nebo dojděte domů a ještě se protáhněte. Tak si mějte hezky a užijte si trénink. Čau!